Ale ať se pořádně najíte. Ne, já nemám hlavu. Tak. Cítíš to? Něco se ti pálí. Můj kapustový koláč. Umíš se?
Jsem vám uvařila k snídaní překvapení. Víte, co to bude? A dejte. Míchaná vajíčka. Tak si naberte, nebo já vám naberu. Tak. Dobrou chuť. Nechutná. To nejeste, no. To nesu skrebl. Vy jste si radši chtěli číst, že jo? No, tak si štěte, no. Dneska je nějaká divná. Myslím, došla kapusta. Babiště na narození má krabice, tam dětský schovává sušenky. No jo. Babička nikam jde. Už teď značí kalendář. Od pondělí do neděle zašít kapustu.
tvrdí lupička šperku. Lupička? To ty šperku tebe doma. No? O těch vám povím jindy. Teď abyste měli utíkat, nebo vás tamhle ta bezpečnostní kamera začne snímat. Tak běžte. Uvidíme se v pátek. Týden jsem se schovávala v podpalubí, než se mě podařilo okrást všechny dámy. A posledních 20 kilometrů jsem plavala se šperky. Od prsence. A co tenhle byl? Tenhle byl můj první. Když jsem utíkala přes stážema, musela jsem ho spolknout a čekat, než se zase objel. Černá kočka, všechno zvládne. Jediné, co se mi nepodařilo ukrást, jsou korunovační plenety. Škoda, to by byl vrchol mé kariéry. Dobrý, tamhle za oknem někdo je, někdo se sem dívá. Soused Parker, ta smíje. Paní Kuskovej to a zaté na dveře a slízí. Stav semka vedle. Babi, kdy jsi spadla se židla? Jsi v pořádku? No to víte.
kašelníky. Já jsem si porad plechovku s kapustou a nějak se mi zamotala hlava. A před jak dlouhou dobou si, co ti to stalo? To bylo už v úterý. To tak je nějakých 3 dny. No. Ale budeš v pořádku na tu louka, že jo? Že jo, Lízinko. Jsem přece černá kočka, že jo? A má 9 život. To je fajn, protože my už vymysleli plán. Dám ti to. Třetí plán. Cože, to se mám ve svém věku plavit, nebo plazit kanálovou rourou? No, ale Ben říkal, že píšou, že už se 100 let nepoužívá. No, to by šlo. Uspat stráže. Ale to se mi líbí. Tak já tam den předem zajdu a nabídnu jim své bylinné tonikum. A nebo bych jim mohla upéct kapustový koláč. Ale to radši nevím, já chcem uspat. Ne zabít. Byla výbušní, Luizinko. No, trochu učíme, ale... Tak já vidím, že jste mysleli opravdu na všechno, děti. No a ty víš, odkaď o ty rozhodlené. Jsem slav těžký o týdeňku. Je to můj sen být instalace. Já vím, že je to dlouho. Deníku, víš co, drž se toho snu. V životě nemá cenu nic jiného, jenom jít si za svým snem. A potom se vrátíme zpátky stejnou cestou. Tak. Půjdeš do toho. Dobře, ale mám podmínku. Ukradneme ty korunovační klenoty a druhý den je zase vrátíme. Cože? Pochopte, budou prakticky neprodejné a budou nás hledat po celém světě. A navíc krásce nemá. No počkej, a co ty šperky tebe doma? Byla jsem mladá a hloupá. Ty šperky nám nepatří. A navíc královna vypadá jako moc milá bábinka, já bych ji nerada urazila. No tak jo, vrátíme. Takže to děláme jenom kvůli dobrodružství. Souhlasíte? Tak jdeme. A já si ještě nechám. Tady, my jsme měli jít domů. Ale se vypustíme ještě trošku čerstvého vzduchu. Co tady děláte? Já... přišel jsem navštívit tady paní sousedku. Takže vy už mě špehujete i v nemocnici? Spíš doufáte, že mě budou zrovna převlékat, co? Pane doktore, okamžitě ho vyhoďte. Minulý týden mě a naši babičku sledoval, když jsme cvičili jogu pouze v negliže. Přesně. No okamžitě ve mě dusa. Ale já to slyšel, tam se vás toho nepozorný. Co když to všechno slyšel? To musíme být rychlejší. Pořád do toho chcete jít. Jasně. Mám vás rádi. Takže se v pátek uvidíme. Dobře. Tak, kočko, je čas na tvoje poslední dobrodružství. Our business to reach and now get yourself a light, yourself a light.
hrušku, v suchu hrušku, oblečte se do kožušku, budem zpívat ti, pohledovat ti. Zima je a mráz, slyšel rozvíku, a jak je tvý noc urduju. Národní lupička škrtí. Co?
Občana tak jezdila na přespání a nesnášela to. Jednou jsem dokonce slyšela Beníka, jak volá domů rodičům, jaká je se mnou nuda a... Ale to už si nemyslím. A já taky ne. Já vím, že děti, že se toho od té doby hodně změnilo. Byla to sranda, že jo? Druhý den jsme chtěli ty planety vrátit. Tomu tak věří. Víte, já vůbec nevím, jak se to zvrtlo. Prostě najednou koukám a plavíme se sem v Temži a lezeme kanálem. No takhle normálně nesmrdíme. No to doufám. My se vám opravdu omlouváme, vaše veličenstvo. Já nevím, co s vámi dělat. Ten váš příběh mě dojímá. Jak jistě víte, tak jistě babička a moje vyročetla mě opravdu považují za mimo. Váš. Ale... Až teď vy jste královna. To já zajisté vím. Na stará babička. Zapomínám, že když jsem byla taky mladá. A že i oni jednou budou staří. Dala byste si pastilku, mátové? Je, děkuji, to už jsem neměla celé roky. Moje oblíbené. A strašně dlouho vydrží. Přesně, babku, no, prosím. Takže to uděláme takto. Já vám uděluji vám před milo. Ale teď se odsud rychle pojďte, než se toto začne rojit strážit. Děkujeme vaše výsosti. Omlouvám se. Zapomeňte se na něj dívat o Vánocích tele. Zavřít vás. Pane Parker, jenom jste uvěřil nějakým pohádkám.
co mám vyprávěla babička. Máte moc kvinnou fantazii. Jestli jste opravdu uvěřil tomu, že bych já dokázala uloupit korunovační klenoty, tak asi nebudete z nejchytřejší. Ale... Ticho! Olováme se. Pánové, jdeme! Ne, pane Parker. Ano? Já jenom, že kdybyste si ještě jednou ode mě někdy chtěl půjčit kostky cukru, tak za mnou nechoďte. Nebo vám je nacpu do zadku. Naschledanou. Naschledanou. Teď už byste ale opravdu měli. Víte, tohle byla nejkrásnější noc mém životě. Já jsem tak ráda, že jsem si nenechala ujít. Život je krásný. Tady. Víte, že jo, děti. Jenom mám pocit, že tohle to bylo moje poslední dobrodružství v životě. Ale proč teď mi? Já tak zase pijem. Nikdo přece nežije věčně. Víšte to. Uvidíme se příští pátek. Uvidíme se v pátek. Thank you.